Temnota. Temnota padla na město jako neviditelný plášť, když se Pavel, Alex a jejich pes Max rozhodli projít nočním parkem. Město bylo tiché a nepatrný vítr nesl podivné zvuky, které zněly jako šepoty stínů. David, jejich přítel a průvodce temnými tajemstvími, je doprovázel. Byl známý svými neuvěřitelnými příběhy o duchovním světě a temných bytostech. V této noci byl zvlášť záhadný, varoval je, aby se vyhýbali určité části parku. V této temné oblasti se odehrály podivné věci, varoval je David. Prý se zde ztratily lidské duše, pohltila je temnota. Pavel a Alex byli skeptičtí, ale cítili výzvu a rozhodli se vydat se směrem, kterým je David varoval. Max štěkal varovně, ale následoval své pány do temnoty. Když se však dostali hlouběji do temného lesa, začali pociťovat něco neobvyklého. Stíny se zdály živé a hladové, chytali se kolem jejich nohou, jako by je chtěli vtáhnout do svého vlastního temného světa. Temnota se stala tak hustou, že bylo nemožné vidět před sebe. Ztratili směr a začali se znepokojovat. David vytáhl svou baterku a pokusil se jí rozsvítit, ale světlo bylo slabé a neproniklo tímto soumrakem. Něco není v pořádku, řekl David nervózně. Toto místo není jen temným lesem. Má vlastní vědomí. Najednou se ozval zlověstný smích, který se nesl z okolní temnoty. Byl to Milan, ztracený přítel, který se před lety ztratil právě v tomto lese. Jeho tvář byla bledá a jeho oči byly bez života. Milane, co se s tebou stalo? Zvolal Pavel. Milan se usmál krutým úsměvem a začal se pomalu přibližovat. Temnota mě pohltila, a teď budete následovat stejný osud, zasmál se. Pavel, Alex a David začali utíkat, ale stíny se stahovaly kolem nich, stále těsnější. Temnota byla neúprosná a jejich světla se postupně vytrácela. Najednou Milan zmizel v temnotě a z jejich stínů se začaly vynořovat hrůzostrašné figury. Byly to duchové těch, kteří byli pohlčeni temnotou. David vytáhl poslední světlo, které mu zbylo, a pokusil se odtáhnout Pavla a Alexe pryč. Ale temný svět se stále uzavíral kolem nich. Náhle se Milan vrátil, jeho tvář byla teď ještě krutější. Se smíchem se zvedl k Davidovi, jeho duchové spolu s ním. Připojte se k nám, sykl Milan. Temnota je nyní naší říší. David, Pavel, Alex a Max byli pohlčeni temnotou a zmizeli ve stínech tohoto záhadného lesa, kde už nikdy nebyli spatřeni. Temnota zvítězila a město zůstalo v očekávání nových obětí, které byly pohlceny její nesmírnou mocí. V temnotě, která pohltila Davida, Pavla, Alexe a Maxe, neexistoval čas nebo prostor. Byli uvězněni v neprobádané říši stínů a temných bytostí. Každý den byl nekonečným nocí a naděje na návrat do světla slunce se zdála být marná. Přesto se pokusili najít způsob, jak přežít v této tajemné a beznadějné oblasti. S pomocí Davida, který se ukázal být znalcem temných bytostí, začali objevovat, že tato říše měla své pravidla. Stíny, které je obklopovaly, nebyly jen nepřátelskými bytostmi, ale také vězenými dušemi. Byli zde jiní, kteří se pokoušeli najít cestu ven, a někteří byli ochotní pomoci. Max, pes, který byl s nimi, se stále chovával jako oddaný přítel. Pavel a Alex se snažili najít smysl v tomto novém světě temnoty a naučili se komunikovat s duchy, kteří byli ztraceni stejně jako oni. David jim sdělil, že existuje možnost, jak uniknout temnotě. Musí najít klíč k rozuzlení stínu, který vede k východu. Tento klíč měl být někde ukrytý v nejtemnější části této říše. Dlouhé týdny a měsíce trvalo jejich hledání. Museli čelit hrůzostrašným bytostem, které se snažili zadržet je v temnotě. Ale jejich odhodlání a víra v návrat do světla je hnali vpřed. Nakonec, po mnoha výzvách a zkouškách, objevili temný stín, který skrýval klíč k jejich osvobození. Bylo to těžké rozhodnutí, ale rozhodli se použít klíč a riskovat, že se dostanou zpět do světa, který znali. Klíč otevřel dveře z temnoty a najednou se ocitli v blízkosti parku, ze kterého zmizeli před měsíci. Byli vyčerpaní a vyděšení, ale stále byli spolu. Max byl stále s nimi, věrný přítel,
který prošel celým dobrodružstvím. Chvíli jim trvalo, než se dostali zpět do normálního života, ale stali se odvážnými vypravěči o svých neuvěřitelných zkušenostech. Zůstali s Davidem jako přátelé a společně se pokusili rozluštit tajemství temnoty, která stále číhala v okolí města. Jejich dobrodružství nebylo jen o přežití, ale o objevování síly lidského odhodlání a schopnosti překonat temnotu všeho druhu. Po návratu z temnoty zůstali Pavel, Alex, David a jejich věrný pes Max zasnoubeni svými neuvěřitelnými zážitky. Život se vrátil k normálu, ale všichni čtyři nesli stopy svého temného dobrodružství ve svých srdcích. David, který se stal průvodcem nejen temnotou, ale i světlem, začal hlouběji zkoumat temné síly, které stále ohrožovaly jejich město. Byl pevně rozhodnutý odhalit jejich tajemství a přivést do světla pravdu o tom, co se skrývá v temných koutech reality. Pavel, Alex a Max začali považovat svoji přízeň za dar. Vědomovali si, že by mohli pomoci těm, kdo uvízli v temnotě, a znovu je přivést do světla. Jejich přátelství se stalo pevnějším než kdy předtím, protože společně prošli zkouškou temna a přežili ji. Avšak temnota byla neustálým připomínkou toho, že zlo je vždy přítomné a že boj proti němu nikdy neskončí. David, Pavel, Alex a Max se rozhodli, že budou stát na straně světla a bojovat proti temnotě, kdekoliv se objeví. A tak pokračovali ve svých dobrodružstvích, objevujíce nové tajemství a bojujíce proti neznámým silám. Byli si vědomi, že temnota může znovu vystoupit, ale byli připraveni čelit jí, protože věděli, že ve světle lidského odhodlání a síle přátelství mohou překonat i ty nejtemnější zkoušky. A tak jejich příběh pokračoval, plný neuvěřitelných dobrodružství, tajemství a bojů proti temnotě. Ale jedna věc byla jistá, nikdy neztratili víru ve světlo, které může zvítězit nad temnotou. Jejich dobrodružství a boj proti temnotě pokračovaly dlouhé roky. David, Pavel, Alex a Max stáli na straně světla, připraveni bránit své město před všemi hrozbami, které se objevily. Postupně odhalili mnoho dalších tajemství temnoty. Objevili staré rituály a ochranné kouzla, která byla klíčem k ochraně před nebezpečnými bytostmi. Stali se znalci temných sil a znali způsoby, jak jim čelit. Jednoho dne se objevila nová hrozba. Byl to mocný démon, který se pokoušel ovládnout celé město. Jeho temné síly byly silnější než cokoliv, co kdy David a jeho společnost čelili. Ale byli odhodlaní tento démonický entita porazit. Jejich boj byl dlouhý a nebezpečný. Museli spolupracovat s dalšími ochránci světla, aby získali potřebnou sílu a vědění. Každý z nich přinesl své dovednosti a odvahu do této epické bitvy. Při posledním střetnutí s démonem, který se konalo v temném podzemním chrámu, zdálo se, že vše je ztraceno. Démon byl silnější, než kdy předtím, a jejich síly byly vyčerpány. Ale v tom nejtemnějším okamžiku se Max, pes, který byl věrným přítelem po celou dobu, proměnil v neuvěřitelnou bytost světla. Jeho moc byla nepopsatelná a začal bojovat proti démonovi. S pomocí Maxovy neuvěřitelné síly a všech ostatních ochránců světla. Jejich boj proti démonovi dosáhl svého vrcholu. Maxova síla světla byla tak ohromná, že démon byl postupně oslabován. David, Pavel, Alex a další ochránci světla ho obkličovali, používali ochranná kouzla a rituály, které znali, aby démona zasáhli. Bitva byla nesmírně tvrdá, ale ochránci světla byli pevně rozhodnuti neustoupit. Viděli, že démon začíná ztrácet svou moc a jejich víra ve vítězství jim dodávala sílu. Nakonec, v okamžiku, kdy se zdálo, že démon byl na pokraji porážky, Max vystřelil paprsek světla, který zasáhl démona přímo do srdce. Démon začal rozpadat na temné částice, které zmizely do nikoty. S triumfálním výkřikem radosti oslavili ochránci světla své vítězství. Byli si vědomi, že jejich boj proti temnotě nikdy neskončí, ale tento okamžik byl důkazem, že světlo může vždy zvítězit nad temnotou. Max se vrátil zpět k normálnímu psímu stavu, ale jeho hrdinský čin byl nezapomenutelný. Stal se symbolem síly, odhodlání a věrnosti.
Byl uctíván jako hrdina a měl své místo v srdcích všech, kdo byli svědky této epické bitvy. Ochránci světla věděli, že musí zůstat bdělí, protože temnota se může kdykoliv vrátit. Ale byli odhodlaní bránit svůj svět a udržet temnotu v šachu, vždyť věděli, že světlo má vždy silnější moc. Ak přišel den, který ochránci světla nikdy neočekávali. Max, pes, který byl po celou dobu jejich věrným přítelem a hrdinou, ztratil svou sílu. Byl stále starší a slabší, a bylo jasné, že jeho čas na tomto světě končí. David, Pavel, Alex a ostatní ho drželi v náručí, když Max oddechl své poslední dechy. Byla to těžká chvíle smutku, protože Max byl jejich společníkem v mnoha dobrodružstvích a jejich nejvěrnějším přítelem. Ale poté, co Max odešel, se něco hrozného stalo. Země se začala otřásat a půda se propadla. Byla to síla, která nebyla předtím viděna. Bulka města byla pohlcena temným propastem, který se zdál být bezdůvodný. Ochránci světla se snažili zachránit tolik lidí, kolik bylo možné, ale síla katastrofy byla neuvěřitelná. Kolem 200 000 lidí přišlo o své životy v této hrozné události. Byl to nejtemnější den, který město kdy zažilo. Ale s obrovským obětemi byla také zničena temná síla, která hrozila městu. Byla to cena, kterou ochránci světla museli zaplatit za své vítězství. Temnota byla zničena a město bylo zachráněno před dalšími hrozbami. Maxova oběť a ztráta mnoha životů byly truchlivé, ale připomínali všem, že síla dobra může porazit temnotu, i když za to musíme obětovat hodně. Ochránci světla slíbili, že budou pokračovat v boji za světlo a že Maxova památka bude žít navěky jako symbol naděje a odhodlání.